Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Ve všech zatáčkách černý čáry nagumováno. Tak kdybyste náhodou nemohli poznat tohohle Rastamana, tak to je Jirka Navrátil. Jirko, chválím sestřih, ke kterému já už nikdy nedospěju. A i tohleto, to je jako hustý, jako nějaký hipster style. Ahoj Petře, dobrý den. No přesně tak to je, jak říkáš. Já jsem si říkal, to už se mi nemusí povíct, že bych s těma černýma vlasama, mám úplně černý vlasy, tak jsem si říkal, to by se mi už nemuselo povíct s těma černýma vlasama. A teď v tom covidu, že jo, bylo zavřeno, jak mi to nedoslo. A pár lidí říkalo, že to je dobrý, jak jsem to zkusil, no. Tak jako je to takový pokus před těma šedivýma. A každopádně nějak se to projevuje i na tvém výkonu jízdy. Průběžně vedeš historiky. Co se stalo? Já nevím, oni říkali, abych jel, tak jsem jel a jako teď na někdy nadávají, že jdu moc rychle, tak já nevím. Volejník. No. No, tam kolem tebe se motá nějaká čtyřkolka, Cosworth, trošku novější auto, než máš ty, a ty s dvoukolkou tady na těch bordýlkách a takhle seš rychleji. Tak přímě, víš, jak to je, ono, myslím si, že v těch historikách je to hodně o tom, jak kdo řídí, ne tolik o těch autech, protože to nasazení, co mají ty první kluci, my zdaleka nemáme. Kdyby za jistým autem jel, já nevím, kolega Kopecký nebo kolega Černý, to je jedno, tak by byli úplně jinde, jo, a ten by mě podrazil, kdyby jel s tím eskortem, co má Tomáš Enge, takže ono to vůbec není, si myslím, u nás o těch autech, ale samozřejmě taky si každý sněží, každý jede naplno, každý do toho dá, co umí. Asi ta čtyřkolka je výhoda, ale já nevím, mě to teďka jako sedlo, chutnalo, dobře jsem obul, nasazení jako bylo na mě výjimečně docela veliký, i bylo pár krizovek jako malej, ale chutnalo nám to. No. Ty jsi vždycky chtěla, aby tě to závodění bavilo, a teď tě baví teda, teď si to užíváš? No hele, já nadávám asi od pondělí, nebo respektive... Tak to je normální, to je standard u tebe. Respektive asi minulou Sosnovu jsem nadával, na testu jsem nadával, při seznamovačkách jsem nadával. A Pepa král říkal, to je dobrý, to je totiž, on totiž není spolujezec, on je původem psycholog, jo, já nevím, jestli o něm víš, jako. A on říkal, to bude dobrý, Širka nadává, to bude dobrý, jo, zatím to tak je. Jirko, každopádně, ať to drží dál, no a v cíli budeme čekat, jestli ten rozhovor bude stále na prvním místě. Tak tomu já moc nevěřím, já myslím, že kluci se skletama jako zatáhnou, Vlasta Neumann trochu blbě obul. My jsme měli vepředu vlhký a vzadu sliky, ale on měl snad jako mokrý všude, takže já myslím, že on jezdí dlouho, je zkušený, tak já myslím, že určitě se do té dvoukolky pojazit nechá, že to jako nebude tak jednoduchý. Nicméně i to, že jsme sem přijeli na tom prvním místě po té pauze, na to, že už skoro nejezdím, tak jako fakt musím říct, je to výjimečný pocit, baví mě to. Dneska jako i ta jízda, prostě bylo tam pár smyků, pár krizovek, nasazení, něco jsme prodali, já už jako nejsem schopný všechno naplno, jaké by se mělo, ale dobrý. Stydne ti párek v rohlíku, tak si dej. To jsem si právě myslel, že bychom to teďka mohli otočit, víš, že bych udělal rozhovor já s tebou, jako. Já neumím mluvit, takže. Ne. Hele, já, Petře, takhle, jak se tady stavuješ jako na té Bohemce? Byl na tebe někdo hodnej, dal ti něco servisu? Vážení diváci, tímto končíme rozhovor s Jirkou Navrátilem. Já jsem totiž zvyklý na lepší, ne, tady párek v rohlíku mě neucí. Čau. Libore, jsme na začátku Bohemky, no a vám se s tady svým krásným historikem daří. Průběžně třetí místo. Jaký z toho máš pocity? Tak zatím pocity jsou dobrý. Z začátku jsme měli nějaké technické problémy. Upadla nám polosa, nebo respektive se povolila. Kluci rychle odstranili a zvolili jsme blbě pneumatiky, protože jsme jeli na mokrých, tak to nebylo úplně ono, ale uvidíme. Teď přezujeme a snad to bude lepší. Eskort na suchých pneumatikách a tady ty bohemácké asfalty, to jde dohromady docela, ne? A tak mělo by to jít, uvidíme, no. Nechci předvídat, minule to dopadlo špatně.
Co bylo minule, připomeň nám trošku. Já bych se nerad k tomu vyjadřoval. Trošku nám to klouzlo a barák se tam přimotal. Tak to je nemilá kombinace. Každopádně s autem budete teďka něco dělat, nebo necháváte takhle, jak je? No víceméně malinko přenastavíme podvozek na malinko tvrdší a změníme hlavně pneumatiky a všechno se kluci by měli to zkontrolovat a uvidíme. Díky. Já děkuju. Tak Míro, návrat mezi historiky proběhl. Jak to vidíš, jak ty historici pokročili od té doby, kdy jsi s nima závodil naposledy? No teda ukrutně. Já jsem to zjistil hned na první RZ-tě, když jsem od Jirky navrátil a dostal 19 vteřin a téměř jsem se rozbrečel. To je ostuda. To je ostuda, ale ne, Jirka jede. Ale je to vyvážený tou jízdou, tím oplíkem si to užíváme. Je to radost. A teď je servis, uděláme nějaké změny. Já jsem bohužel dal měkké pneumatiky, takže tam ztráta tam byla veliká. Tak teď dáme tvrdý a budeme se poprat dál. A už je to správný Janotovský, jako si toho oplíka měl vždycky v ruce, jak pá do zatáčky? Ještě ne, ještě tam je nějaká, samozřejmě to Porsche nechalo na mě nějaký stopy, takže musím tlačit, musím držet volán, že jo, to servo mi chybí a sekvence mi chybí, takže nevím, kde učím se řadit, ale to přijde. S autem jste dělali změny, ty jsi ho posouval v evoluci, projevilo se to dobře? Tak v podstatě to dostalo ty brzdy, které nám teď trošičku zahabrovaly, jenom i nastavení, to jsou detaily, tak mělo by to být znát, ale zatím není, no. Bude, přidáme. Do cíle daleko, ano, a my se tak přijdeme podívat i do toho cíle. Děkuju. Vlasíku, teď jsem tě tady téměř probral. Jaký ten RZ, tam tě probírají teďka soupeři trošku? No, tam mě ještě neprobrali asi, tam ještě pořád spím, jo, tlačí na mě. No. Autíčko fungujete, vy fungujete, byla to trošku pauzička, ne? No, pauza byla velká, to rozhodně, protože člověk se věnuje práci a věnuje se sportu, pak je to takhle znát, jo, a samozřejmě pak taky ten výsledek takhle vypadá. Jak bys to zhodnotil na těch rychlostních zkouškách? Jedete samozřejmě za polem už soudobých aut. Je to poznat hodně na té trati? Já bych řekl, že ani ne. Jako strašili nás, že bude hodně vytaháno a mi to nepřípadá úplně v pohodě. Jsou místa, kde je potřeba trošku pozor, protože je to trošku dostáhný, ale nemá s tím vůbec žádný problém. Zatím máte před sebou Sierru, Jirky Navrátila, dvoukolku, co s tím budete dělat? Tak Jirka má 25, já mám jednou tolik, tak to by bylo špatný, kdyby byl za mnou. Jo. Nechci se na ní zimlouvat, fakt je rychle, jede hezky a prostě je to tom, ten sport právě. Jirka má 25, až ho potkám, tak mu to řeknu určitě. On bude rád určitě. Ne. Tak díky za tím. Taky děkuju. Thank you.
zuby, víš. Máš, Jirko, pevně přilepený zuby, ukáž. Mě pan zubař dělá nový zuby, všechny, a teďka už je posledních 6 a teď tam mám provizorní přilepený, tak si to na každém přejezdu musím šestkrát takhle nasunout, aby mi to nevypadlo. Možná to máš z toho auta, že to auto jde hrozně rychle, vždycky, když brzdí, tak ti vypadnou zuby. No tak asi to asi tak nebrzdí, zatím mi nevypadly, pořád to tam drží, jo. No tak je to vidět, protože kdybyste brzdili, tak byste nebyli stále první v historicích tady na Rally Bohemia. Pravda, ale zase musím říct, že jako jsem potvrdil, že jdu s historikem, protože v autě v té kapsičce mám takovou tu látku, kterou si důchodci lepí zuby, tu kolegu, takovou tu implantát na zubní náhradu, ne? Tak to mám v autě, kdyby mi to vypadlo, abych se mohl lepit zpátky. Takže ideál, prostě starý řidič a starý auto a všechno dohromady, ale funguje to. No, akorát ty opatření vlastně jsou blbý, viď, bych asi měl. No, já to nebudu říkat, ale je to blbý. Jirko, stěžovali si na tebe teďka spolujezdci, tví soupeři, spolujezdci si stěžovali taky, ale stěžovali si soupeři, že zanecháváš prostě v zatáčkách nějaký hrozný černý čáry a prostě furt jim ujíždíš. Ale já nevím, mě to hrozně baví. Já bych, víš, jako ona je to taková podsta, já si nemyslím, že jsem tak dobrý řidič, jako prostě jsou ty první kluci. Ale myslím si, že nějaký talent jako na to řízení mám, akorát jsem neměl to tedy nikdy odvahu. A teď to auto je v takové kondici a je tak skvěle udělaný, že já prostě si můžu jako dovolit to, co chci. Opravdu se to povede ne náhodou v jedné zatáčce, ale několikrát se mi prostě povedlo zatáčku projedu tím smykem. A to vlastně po 10 letech sjeduje asi prvně, že to je takhle řízený, jako, že to prostě není takový, jestli jo, někdy to bylo, to vyšlo, pak nevyšlo. Teď je to takový, že prostě fakt je sjedy zatáček a já jsem schopný smykem. A to je normálně, to je takový zážitek, taková radost. To prostě, já si, pro mě to vlastně obrovská podsta, že jako jsem to dokázal, jo, protože já bych nevěřil, že na té vložce, já to budu umět na testu všechno, že jak jsem okruhový jezdec, tak já když mě pustí do Sosnoví, jak tam můžu jezdit s mikem, jak dlouho budu chtít, ale prostě na té vložce jsem to nikdy neuměl a teď se to povedlo a je to teda jako, mám z toho hroznou radost, že ten Mire Janota, který něco umí, přijde a prostě říká, tyjo, tam jsou čáry 20 metrů, to je prostě, je to dobrý. Jo. To už asi nebude náhoda. No tak jde o to, aby se to ještě někdy opakovalo, a ta moje forma je taková kolísavá, tak jako třeba se to znova nepovede. No, ale dneska to jde, dneska je to dobrý. Díky. Tomáš je tamhle za náma, je, vykukuje Liberec, Ještěd, takže doma. A jak se závodí doma s historikem? Doma se závodí bezvadně. Samozřejmě je to za kopcem, jedna RZ se jela asi kilometr od mého baráku, to jsem trošku znal, ale zbytek vůbec neznám. Jsem tady poprvé, vlastně Bohemku jedu poprvé. Mohl jsem jít už párkrát, ale vždycky mi do toho nějaké pracovní povinnosti vlezly. Každopádně včera jsme to auto rozhýbávali, dneska jedeme bez problému, jedeme třetí, na ty dva kluky vepředu vlastně není, ty jedou strašně rychle a my si to užíváme, takže dobrý, teď potřebujeme ještě jednu rundu odjet a šťastně to doklepat na tu rampu až ve městě Boleslavi. Já jsem si říkal, že bys Mírovi Janotovi mohl být blíž, nevím, jestli jsem to nějak jako přecenil, ale kde si myslíš, že to je ten rozdíl? Já jsem si původně myslel, že Míra poletí daleko rychleji, než letí. Ale a překvapil nás trošku Jirka Navrátil, nebo výrazně teda. Každopádně. Mně taky teda, to je jako dlouhý vlasy a jede strašně rychle, nevím, co se stalo. Tyjo. Ale hlavně jede jak blázen prostě, ve všech zatáčkách, černý čáry nagumováno od té série, prostě to je neskutečný. Já jsem se teďka zrovna po Sichrově ptal v obou kluků vepřed, říkám, který z vás to dělá ty čáry? A Míra Janota říká, tenhle ten blázen. Ukázal na Jirku Navrátila, takže jsme se zasmáli, no každopádně jedeme, měli jsme včera problémy s brzdama, asi 3-4 RZ-ty, kdy jsme jeli jenom nejdřív na ruční brzdu jednu RZ-tu, potom jsme to zadělali zadek, protože nám nebrzdil a jeli jsme jenom na přední brzdy, tak jsme hodně ztratili a samozřejmě, když někdo neudělá chybu, tak není možný to stáhnout, protože ve finále jedeme ve vteřinkách s tím Mírou. Ale jako užíváme si to a je vidět, jak ty historici prostě šli neskutečně dopředu a ta špička je nejenom strašně rychlá jezdecky, ale má strašně rychlý stroje, jo, na který ve finále i ten náš eskort zdaleka nestačí a člověk to těma rukama nedožene, protože ty kluci jsou stejně tak rychlí jako my, takže ten rozdíl v těch autech tam je velký,
ale zase na druhou stranu ty diváci si to užívají, protože jako nakročenou 130 nebo Sierru nebo Escorta jen tak nevidí, když to ty R5ky, které jezdí v koleji a když přijají plyn, tak udělají trošku malej smyk, tak ty mají dneska všichni a to mají všechno zažitý, takže ty historici si myslím, že jsou diváci daleko víc atraktivnější a když se s nima jede prostě na hraně, když to auto prostě jede od kraje ke kraji a po třech kolech, po dvou kolech a ve finále potom jezdíme opravdu rychlý časy, když se porovnáváme s těma soudobýma autama. Je to tak, jezdíte rychlý časy a ať to takhle jde až do cíle. Děkujeme, ještě jednu rundu, jak říkám, a uvidíme se v Boleslavi na rampě. Míro, ani v druhé etapě Rally Bohemia tě úsměv neopustil, jak si to užíváš? Užíváme si to náhrabně, je poměrně i dost diváků a Bohemia vyšlo počasí a s kadetem je záruka kvality, takže si to užíváme. Samozřejmě ta špička Jirka Navrátil nám popojel, takže teď už pojedeme pro zábavu. Před tebou okruhový jezdec, za tebou formulový jezdec. Já se z nich zblázním. No, tlačej na mě, tlačej, musím se taky snažit. Ale to je hezký, je tam, mám radost, že jsem se vrátil téměř po 8 letech zase do historiku, je tam dobrá parta, je tam sranda, takže jsem se trošičku jsem se bál, jestli mě, jako, jak se říká, vemou zpět a myslím si, že parta je tam úžasná. A jede se rychle i v těch historicích? Jede se, já jsem myslel si trošičku, že ne, ale jede se, je vidět, že tady místní Kotrmon a Jirka Navrátil nasadili dneska veliký časy a myslel jsem, že se pojede pomalejš, ale to je správný. Co na toho Jirku Navrátila chybí ještě? Všechno. To jako no, má den, ten se vyspal. Jediný co, voda. Jakmile bude voda, tak nastupujeme my. Oh.